Jestli tam máte tyhle ty problémy, já vám to věřím, tak se dobrošáci prostě domluvte, a, ale jako je to... Ne, musíme vám povědět, Já bych to osobně zkusil, aby to bylo, jo, zanechali činnosti v neděli, prostě. Řeknete nějaký čas, jestli celou neděli? No celou, jako to určitě celou, jako to no ne, jako příklad. Já jsem s těma lidma mluvil. Ono někdy třeba chceš spát, jako jo. Já jsem nedošel. Nemusíš jmenovat, to je v pohodě. Ne, nemusím jmenovat. No, jasně. Já bych nemenoval. No, a dál už jsem chodit ani nemusel, pak co nejsou jenom dva lidi, protože mě to odradilo. Já když jsem se s těma snažil dobře domluvit, a byť si myslím, běžně spolu vycházíme, tak, no prosím tě, ty máš starosti z nějakou, to je jenom chvilka. No, chvilka dvě, tři hodiny, není chvilka. Ten chvilku dělá, ten je to celý den. Já chci říct to, že začne jeden a přijde se druhý, třeba se třetí, protože to asi nevadí, si myslí ty lidi, asi kdy. Já nevím, proč v neděli, to je snad česká tradice, já nevím. A já opravdu věřím Honzovi, že to obtěžuje, minimálně to obtěžuje ten hluk. Já jsem měla slíbeno. Přistěhovali se nám na vesnici zhruba 450-500 obyvatel Pražáci, kteří prostě nechápali. Takže se to udělalo, vydrželo to rok. Lidi nadávali už po týdnu, trvalo to nějakou dobu, než se to odvolalo, a bylo to kvůli tomu, že prostě lidi chodí do práce, já chápu, já jsem taky doma, když je člověk doma, tak samozřejmě je to o něčem jiným, ale bohužel prostě ty lidi se chodí do práce a stává se, speciálně v dubnu často, že prostě celý týden prší, tak nemají jinou možnost, než to posekat v neděli. To tež dříví prostě taky, když mi přijede mladý v neděli na oběd a pak mi pomůže s dřívím, tak ho běží cirkulárka. Hele, my máme souseda, který zásadně v neděli v poledne nebo v neděli ve 8 večer. Každý 14 dnů pálí na zahradě odpadky, protože má malou popelnici a prostě netřídí tak, jak by měl, jejich na to 6. Takže my prostě necháme otevřený okno, odejdeme na zahradu, barák nasmrděnej bordelem z plastu a co já vím čeho všeho, teď to vytráte další vlny a co s tím uděláte? Nic. Protože prostě ty lidi musí mít na to čas a opravdu byste k tomu došli. Ale co bych měla připomínku technickou, je, že tady se seká, zaměstnanci obce sekají neděli, jo, po ráno a budí nás. A to je největší legrace. To by se aspoň mělo zatrhnout, aspoň ty zaměstnanci, ať sobotu v neděli nesekají. To se tady dělá celý květen, každý víkend vlastně v neděli dopoledne seká. Každý víkend. A hlavně nechápu, proč se musí kolem obce sekat tráva 4x za měsíc. Jako o půl centimetru vždycky. Úplně zbytečná práce, zbyteční výdaje, pohonné hmoty, mzdy, všechno. Prostě tady lítají peníze oknem, úplně zbytečně. No, trošku jsme odbočila se od tématu. No ne, ale to je jaký, vyhlašte, to je hluk a já jsem přidala se chtěl zeptat, jestli v případě, že byste se bavili o takové záležitosti, jestli by opravdu nebylo lepší se zeptat těch lidí. Těch lidí dohromady určitě, no. Referenda nebo něco takového. Mě to taky vadí, když mi tam soused prostě za to něco takového. Jenomže bohužel se mi stane situace, kdy já to potřebuji tak dělat. No. Mám zlepšovací zrovna v tu neděli potřebuji něco dělat. Mám nápad. Co naopak synchronizovat časy sekání. Určit časy, kdy se seká. Nedělám vyhlášku, ale udělám časový program. Jo, prostě, že by ty těch pět agresorů sekačkových se mělo v tu neděli čas jenom od jedný třeba do dvou plácnu. A pak už jen poručíme větru dešti. A potom jim vyhrozovat vyhlášku. Nejde. Jako strana je to dobrý, ale to je asi lepší. Už, ale já to myslím vážně. To vůbec není vážně, že to je strana. Protože kdyby jste to udělal, tak už se nikdy nedohodnou, co lidi na hodině sekáme. Když jste zmínili, chodí do práce. V neděli do práce jenom chodí v sobotu omezený počet lidí. Jsou lidi, kteří mají směry, samozřejmě měli potaz, ale v tu neděli přece by neklid mohl dej. A říkat, najdou toho rozhodne většina, a pokud o tom rozhodne většina, tak to vzít. Já si myslím, že by na tom měla rozhodovat většina dobroša. Musím na tý dobroši. To není jenom na dobroši, to všude. Já myslím, že to trápí všude. Takhle všude bych to teda rozhodně nedělal. Tak taky mu to třeba v obilní se domů. V obilní nemám s tím problém. To bylo teda, kdo má tak, já to mám. Z Potočiště to už bylo před rokem, prostě chtěli tuhle tu vyhlášku. Dokonce soused tam měl člověka na práci a rovnal ho, a přitom není, prej ty to tady budeš řezat v neděli, normálně ho seřval. Takže vy v neděli tam máte klid, když to řeknu. Jo. Tam máte přistanek.
Prostě hele, taky se stalo, jeden tam vzal cirkulárkou, normálně přišli, už mu řekli, hele, nešlo by to dělat jinde, a on jo, ale tak to vypnul a v rámci, od ty sousedský vztahy jde prostě, to je důležitý. Zkuste to pohlavit. Já vím, že to nejde všude, vidím, že jim na vás to zoufalost, ale tak to zkusme nějak to řešit, no, asi to jinak nepůjde než vyhláškou, no. Je to možný, s některýma lidma se nedomluví, no. Nebo si myslíte, že ta nějaká ta pancipa, že má smysl nezvěř? Tak ze 100 lidí bude 51 pro a 49 nebude souhlasit, tak jste jedno vyhrajeme. Tak proč jako anketa? No ne, právě tam vás mezi to, jo, mezi tou částí obce, tam jenom, no, jo, prostě, ale jako já vás potom myšlím, když to víme na dělat, já budu pro to dělat, vidím, že jsem tím takto, ale si teda to dovedu. Jako z titulu funkce, jo, ale že no, no, a pokud se to nepodobá, tak pak se to může bavit. No ne, normálně je říct, že když, jako, že bude vyhláška a že to bude pak teprve vstát, jo, s odpuštěním za prvním. Jako domluva je vždycky lepší, když to bude vyzkoušet. No, Honzo, ty to máš taky, víš, že možných prostě, nebo prostě v různých jiných špičkách, orba, všecko, prostě děláte i v sobotu, kolikrát i v neděli. Prostě ale toho se to netýká. Ale pak, když počípeš doma sekat trávu, toho se to týká. Já neříkám, že je zítra kolik. Víš, a mě to i lidi říkal, tohle jsou prostě, jako já bych taky chtěl mít, říkám, souseda máme, který nám ho ruší 50krát za rok. Ale prostě mi potom taky 2-3 týdny. Já bych teda navrhovala po té mý praktické zkušenosti z předchozího bydliště omezit hodiny, proč ne, třeba od 12 do 3 nebo od 12 do 4. Ne, vůbec nemezla hodinama. A to, že se nesmí. A jinak to nechat, protože teď jsou tady prodávačky, inženýrka, novotná má v sobotu občas služby, chodí do práce taky. Klidně na cent, protože jestli se dokáže domluvit, tak lidi budou úplně vám to zahrnout. No a de facto my ovlivníme, že ta vyhláška nebude na dobroši. Já si myslím, že by, když už referendum, tak místní části, kde je problém. Protože pak nemůžou rozhodovat třeba obilňáci. Budou obilňáci rozhodovat o tom, co se děje na dobroši. To je fakt. No tak protože jste pod jednou obcí, tak se má právo a možnost vyjádřit každý. Ale to ale ty lidi se ti na to vykašlo třeba. A budeš na mydlenej. No to si zase nemyslím. Já nevím, jako, možná ne, možná by to ale třeba by to možná... by to brali jako by sílu moci. No, no, já za něma nechci jít jako Romane, starostka. Romane, řekl bych 20% určitě by mohlo být, no, 20%. Já jsem myslel, že dobrý, jak to říct, no. Se vás, jestli trošku to půjde, neděli, nepoužívejte žádný ruční nadměrný. Ono pak čím víc lidí jde na toho jednoho člověka, tak, tak ten no, člověk se cítí tím víc ohrožený. A třeba sekám i kosou, to vůbec nejslyšel. Sekám já kosou. Já bych spíš řekl... Ale nevěděli to, ani to neuděláme. Jak to řekla paní Stavrška, ať tam jde jako sousedka. V neděli se dopoledně chodilo do kostela. Dopoledně se scházeli rodiny. Takže samozřejmě se vykrátili. A teď jsme se to nemůžu říct. Takže kostel je zamřené a... Vy chodíme. Chodíte kam? Nemůžu do chatičky stát. No, takže tenhle bod necháme bez usnesení tím, že teda zkusíme to nejdřív tou smírčí cestou, že to doběhne, pokud by to bylo i na jiných obcích nějaký problém, a zatím to bylo jenom z Potočiště, teď z té Dobroše. Potočiště to máte taky? Takže uvidíme, jestli to zafunguje, potom teda přistoupíme k té obecně závazné vyhlášce. Můžeš to jít obíhat se mnou, nebo pan Zoltán, nebo prostě, abyste ne, tak my tam máme docela zase dobrý vztah. No, ale já už se znáte. Dobře, takže to je všechno tady k tomu, co jsme měli. No a stejně, a to s ním udělají dole pod váma, tam ty, jako v té části jsou všechny čperky. To už není tak. Jo. Jsou úplně docela na moce, tam jsou jistě proměnce, co nevím, já to nesměl. Já nikdy jsem ta hranice těch katastrů. Pod Rybníkem, jak je ten poslední barák, jak byl Bačovský. No. Tak tam je hranice. A tadyhle dolů potom vlastně, to, jo takhle, pak to jdeš do lesu, takže ty baráky, jak tam vidí, já to nevíš, ten elektrická stole. A to bylo. No, udělte se, co je to, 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 co
ten poslední barák jako v té části dolů. Piškula, jo. No a hned za Piškulou už je to zase Odravský. Jo, tam potom to. No, takže tohle, co někdo ti mě přizvalo, že máš ten záznam. Jo. No, ať to nevysím. Dobře. Tak počkej, dobře, a ještě z toho teda plyne, že z toho stáhnout vlastně, no, to je to pracovní schůzka, dobře, takže musí jít vidět, co jsem měl ještě v tom připravit. Takže já to považuji za ukončené. To jsme úplně zapomněli. Mám co? Ne, že jsme, nemáme předsedu výboru. No, hlavně jsme se chtěli domluvit na těch kontrolách toho kontrolního a finančního výboru už konečně. Tak ten finanční výbor my už dneska udělali, takže já nevím, jestli si vy dáte nějaký termín. Máte hotovou kontrolu? Jestli... Máme předsedu. Paní Plasteříková rozjela, že bude kontrola. Jo, a pak složila to dát. Ty jsi říkali kontrolního finančního, ale my jsme měli jenom finanční výbor. S tím, že se projednával závěrečný účet, tak jsme ji museli mít. Nemusí nic kontrolovat jako ten respektive, může si udělat plán a teď všechny ty věci, čili je to udělané přesně podle zákona, jak a povinnost byla právě udělat ten schválený dnešní závěrečný účet. Že bychom se měli sejít předtím, tak jsme se sešli. Jo, já s tím souhlasím, tam to taky přednesu, prostě to, no, ale ono, nevím, ty témata se budou prolínat. Já jsem si taky myslel, že ta finanční tam bude ještě nějaká agentura nebo něco, ale tedy ty kontrolní výboru. Tak můžeme se teda domluvit na nějaký společný kontrole toho kontrolního a finančního výboru? Já bych začal plánit ty kontroly, co chcete dělat, aby bylo jasné. Dobře, jenom jsem se tady ptala Davida, kdy asi tak bude mít čas a ten teda teď čas nemá, má až v druhé polovině července. Takže mohli bychom to naplánovat takhle, šlo by to? Budu pryč začátkem července, jasný, a pak asi teď budou vnoučata, takže asi, doufám, že ne, ale kdyby to bylo, tak budu týden pryč, jo, takže potřebuji termín na lidi. No, jasně. Pokud byste potom nemohli, tak už bychom asi s Honzou udělali sami. No ne, ale my nevíme, protože paní Kovářová se nedostala, když mi slíbila, že přijde, tak jako budeme zjišťovat, jestli to prostě funguje nebo ne. Dobře. Takže já bych zkusila navrhnout nějaký ten datum. Ale jako s jakým cílem chcete ty spojení, to prostě to se pak domluvte. Dobře, já, ale rozdělení agendy tomu rozumím nějaké, aby se to i doplňovalo, ale to já bych dal pár návrhů termínů, ale na kterým se shodneme, no. Tak tam bych dal jako... Dobře, ale to téma, ale, to náplň, jo? A pak to, no samozřejmě s tím bude spojený to, co tam budeme projednávat. Ten plán. Jo. Tak jak jsme si to, tak jak jste to navrhl vy, jste to taky navrhl s plánem, zájem se vším. Jasný, no, jako musím tam mít osnovu a ten musí to prostě toho. A já jsem hlavně cítil potřebu pořád, jo, prostě nezdržovat ten návržený účet, protože to je vlastně podstanící, nebo je to, že je to kuratelou toho, no. A jestli už někdo nic nemá, tak by se měl možná řešit ten filak. Ještě tu vyhlášku, to klid bychom... To se zvolá, že bez usnesení, že se nejdřív zkusí to domluvou a to podívat se do stanov nebo požádat někoho o vysvětlení, proč nás nepozvali na Valnou hromadu. Já jsem si to tady udělala, to poznávám prostě, že byla 5.6. bez toho, aniž bychom byli pozváni. Jako obvykle jsme vždycky byli pozvaní, je to tak. Takže to máš ustavit na Valnou hromadu pozvaný. No to jo, ale jestli to stačí vyvěsit, víš? Jo. No, to já si se zkusím podívat do stanu. Dneska se spoustu věcí řeší tím, že se to vyvěsí na nějakou desku a tím se o to prostě, aby se to posílalo konkrétně lidem. Ale to neustav akcionáře. No. Oni toho využívají, takhle se toho využívá. Dobrý.
protože pak je pro něj jednoduchý říct, nečtete, nevídáte si. Já bych teda ještě v diskuzi se chtěla zeptat, proč nebylo zvoláno zastupitelstvo v tom termínu, který jsem psala. Tam vlastně musí být za podpory 1/3 těch zastupitelů do 21 dnů. Psala jsem první nebo druhý týden v červnu. První polovinu června. Psala jsem první nebo druhý týden v červnu a vlastně teď se jedná o třetí týden. Tak jestli k tomu byl nějaký důvod? Důvod asi bylo fakt hodně práce. Připravili jsme ten dětský den, ale jako nevím. Já měla za to, že si chtěla v první polovině, aby se to stihlo do 36. Takže v první polovině června se to svolalo. Ne, tam ta žádost byla jasně napsaná, vlastně tam by se měla dodržet ta lhůta těch 21 dnů, ale byla tam ta tolerance ještě jakoby později, ten první nebo druhý týden v červnu a ta lhůta nebyla dodržena. Tak se ptám jako proč, jestli by to šlo nějak vysvětlit. Protože to bylo schválené až na 15. Jsme čekali na ty znalecké posudky a to ty jsme stejně dneska neprojednávali, takže... Tak bych poprosila potom aspoň se k tomu vyjádřit třeba, proč to nejde, protože vlastně nebyla dodržena ta zákonná norma tý lhůty. Podtíkám, že to je mimo zápis, jo? Jsme skončili. My jsme tady dneska nakousli ten Ukupčov. Pan inženýr Němec teda slíbil, že se na ty fondy zaměří, takže já bych ho požádala, aby teda zjistil, kde fyzicky leží 600 000 deponovaných speciálně jako rezerva na opravy ČOV, jak bylo usnesení zastupitelstva. K té ČOVce ještě tady starostka říkala, že tam není žádný zdroj, jak se dá ušetřit. My tady máme člověka, který tu ČOVku léta obhospodařoval. Já vím, že se tam dá ošetřit minimálně tím, že se vymění 600 W dvojky, které žerou, to vám chápu, nebudu vysvětlovat, a stačí tam dát ledky a ušetří se tam za elektřinu sakra dost ceně. A to už tam se navrhovalo kdy. Já bych se dále chtěla zeptat, a aby vyprověřil teda finanční výbor s tou ČOVkou, současně ještě to, zda jsou všude v obci už vyměněny, jak jsme požadovali, teda ledky za ty neekonomické svítiše, které tady byly. Pak bych chtěla, aby teda, co se týká té kontroly, nevím, jestli kontrolní nebo finanční výbor, kdo se toho ujme. V materiálu, který poskytla paní starostka občanům do schránek, a já se tady potom už marně rok pítím, ona tvrdila, že vlastně tu špatně udělanou návěs nebo vozovku, viděla jsem zápis ze zastupitelstva, kde se uváděl návěs, vy mě za návěs pořád opravujete, tak si tomu říkejte, jak chcete. Zkrátka za tu díru, která byla u plotu pana Paucha, kdy tedy za prvý jsem požadovala, aby bylo doloženo faktury a bankovní výpis, kdy nám teda Algon vrátil těch 20 000 za ty obrubníky, které nebyly namontovány, takže bych požádala, abyste měli teda ke kontrole, ten jedný nebo druhý. A dále, abyste tedy obstarali ten dokument, já už jsem vás o tom žádala na minulém zastupitelstvu, vidím, že jste opět nekonali, aby teda se našel předávací protokol, kde teda má být údajně podepsaný pan Tomán, a abyste o tom podali na příštím zastupitelstvu nebo přes příštím zprávu. Dále bych chtěla upozornit tedy finanční výbor, tedy konkrétně na něj, že i v tom závěrečním účtu jste si asi nevšimli, že tam jsou nějaké dlužní částky. My jsme v loni jako finanční výbor objevili nesplacený dluh, který měl být splacený v březnu roku 2021. Když jsme se ptali, proč není splacený, do dneška nemáme vysvětlení, do dneška nemáme podklady, takže žádám, aby bylo prověřeno, zda tento dluh byl již zaplacen obci, nebo zda tedy nám občan stále dluží. Dále ze zprávy auditu kraje jsem vyrozuměla, nevím, jestli správně, že fond Amundi, který byl tedy založen podle usnesení zastupitelstva, byl protiprávně zrušen paní starostkou, protože o tom zastupitelstvo nerozhodovalo, nehlasovalo, to už víme, ale zřejmě teda bylo zřízené nové Amundi, ale tentokrát tedy bez hlasování zastupitelstva a jsme zase u toho majetku, vy se pořád ptáte ten majetek, je tam přes milion, tak doufám, že tenhle majetek vám stačí, že si paní starostka dělala zastupitelstvo.
Dále už asi třetí zastupitelstvo měl být předložen dopis parcele číslo 33 z městského úřadu KEP, takže nevím zase, který kontrolní nebo finanční výbor, kterého se to týká, ale zkrátka dobře, žádám, aby tento dopis byl předložen a aby byl tedy odkontrolován. Dále, protože vidíme neustále ježdění autou sem a tam a hlavně tedy k soukromým účelům, tak požádala pravděpodobně spíš finanční výbor, nevím, jestli kontrolní to, jak se dohodnete, aby se zkontrolovala kniha jíst, co se týká tedy AUSu a hlavně nějaký pravidla, jak se tedy to služební vozidlo využívá. Jo, jaký tam jsou příjmy, jaký tam jsou fakturace za odvedené výkony a tak dále. Dále bych ráda upozornila finanční výbor a pana inženýra Němce na to, že jsme jako finanční výbor v loni neměli možnost, starostka nám neumožnila dokončit řádně inventuru. Dočetla jsem se v auditu, že jakási inventura byla projednána, pravděpodobně opět podepsaná zaměstnanci obce. Takže bych byla ráda, abyste tedy odkontrolovali, jakým způsobem ta inventura zadělaná fyzicky nebo jako v minulých letech, kdy se tady kontrola nedělala, abyste odkontrolovali, zda byl kontrolován fyzický stav nebo pouze účetní dopady, tak jak to bylo dříve. Je to, tady mám před sebou doklad, mohu ukázat na kameru, ale nemůžu teda říkat jména. Máme tady přejímací protokol, máme tady výběrové řízení, kde jsou podepisováni starostka, zaměstnanec obce, zastupitelka, zaměstnanec obce. Výběrové řízení by neměly provádět tyto osoby, pokud byla tedy zřízena výběrová komise. Takže bylo to v roce, právě v tom Albonu, tuším, že v roce 2020, takže opět žádám buď kontrol, ale v tomhle případě spíš asi kontrolní výbor, aby zkontroloval. Dále bych se chtěla zeptat paní starostky, protože nám jsou poslední dobou roznášeny materiály z CHEPu do schránek, zda to platí CHEP nebo kdo to platí. Jestli to platí obec nebo CHEP, tu roznášku. Paní Horvátová nám hází takovej ten magazín, časopis z CHEPu, takže kdo to platí? My dostáváme zdarma ten časopis. Já vím, ale kdo platí to roznášku? Vlastně to roznáší zdarma, jo? Dobře, takže žádám kontrolní výbor, aby tohle taky zkontroloval. Dále. Paní Kantarová, já vás jenom malinko přeruším. Jak si vy nemůžete ukolovat kontrolní ani finanční výbor? Já je žádám, já jsem to žádám. Ale žádám. Vy nemáte právo žádat. Já to tu pěkně rozpovím, musíte požádat, to požádat. Tak požádat, že to je, ale oni se tím nebudou řídit, protože... Ano, nevěk to. Dobře, já doufám, že zastupitelé, který to myslí v obcí, že dobře, a chtějí, aby... Požádat může. Ale ne úkolovat. No, když jsem žádala, já jsem říkala, že žádám. Dobře, ne, já to jenom čtu, já jsem říkala, že žádám. Můžete, ale nemusíte, pane Němec. No, ale požádat vás taky jako může. Já už možná, že jsem nechtěl to. Ale klidně, když tak jestli na ty podklady... Já vám to našel, já vám to našel. ...toho vyberu třeba, co jako sama nezdávám. Tak sama říká, že toho máte moc, nebo to není všechno pravda. Já to neříkám, že to není pravda, ale jako moc toho je... Finanční nebo kontrolní výbor jedná iniciativně nebo na základě zadání zastupitelstva. Tak já jsem to nestoupil do toho, aby to byla diskuze, já jsem jenom... No, ale to je všechno třeba kontrolovat. A my jsme to v minulosti zjistili, že to není pořádku. Žádost, slušně vás požádá, buď to zapracujete nebo ne, omlouvám se. A my jsme to jako finanční výbor, řádně zvolený finanční výbor, my jsme zjistili, že to je v nepořádku a my jsme o tom podali zprávu paní starostce a nevím, které si se to vůbec řeší, prostě ty věci v pořádku nejsou. Takže pokud vy jste říkal, když jsem s váma mluvila, než jste byl zvolen, že chcete dělat dobře pro obec, tak přece v zájmu obce je, aby to tady dobře fungovalo a proč byste to nemohl kontrolovat, to není nic proti ničemu, vše čisté. Pokud najdete, že je to v pořádku, proč ne? Ale já vám říkám, že tyhle věci v minulosti v pořádku nebyly, tak vás jenom žádám, abyste to za nás dotáhli, protože nám nebylo umožněno to dotáhnout, víte? No, takže takhle asi. A tak je to třeba i proto, aby se zamezilo chybám, že jo? Jako tady se totiž v minulosti dělali kontroly. A není to proto tady jako hned nějak dehonestovat starostku a podobně, jo? Prostě některé ty věci se musí vyřešit a to se nám úplně nedaří, teda, jako se nemluvím kolikrát, takže...
A jako já nevím nic o tom, že byste vy jako finanční výbor museli kontrolovat závěrečný účet, tam byste měli všichni zastupitelé, ale rozhodně jako finanční výbor byste měli kontrolovat hospodaření obce a tam skutečně nedostatky my jsme nalezli. Takže teď jde o to, jestli máte ochotu je nalézt a prostě něco s tím udělat, anebo nemáte ochotu. Jo, vy jste tady prezentoval, že ochotu máte, takže já nevím, proč mě teďka za tohle kritizujete. Tam jsou třeba sportovní akce na hřišti, tam jsou třeba v pokladně, najdete doklady, kdy se tady provádí jakési sportovní akce, stojí to obec každý rok 10-15 tisíc. Žádám kontrolní výbor, zase tedy žádám, prostě nepověřuju vás tím, aby teda nedošlo zase k nějakému tady nedorozumění. Žádám vás, abyste prověřili na základě, jaké smlouvy se tyhle prostředky vyplácí. Podotýkám, není to dětský den, protože se to koná v únoru, březnu, v červenci, v srpnu, v říjnu, prostě kterýkoliv měsíc a tam prostě teče spousta peněz. Jo, takže to by se prověřit mělo, to jsou naše prostředky, z našich peněženek vytáhnu. A já prostě jako finanční chci, aby jedna a jedna byly dvě, a ne 0 nebo 4. Můžeš. Bývalý předseda pro pana Novýho, bývalý předseda finančního. Jenom k tomu předchozímu bodu, co jsme se bavili o těch nesrovnalostech z toho loňského roku, tam třeba proběhla agentura, to jsme dělali s panem Skalou a ještě s panem Gabrielem, a i oni sami viděli, že prostě některý jsou tam velký nesrovnalosti, zrovna třeba v těch agenturách. A vlastně zastupitelstvo, nebo já nevím, třeba pan místostarosta, nebo my jako kontrolní výbor nebo finanční výbor, nemáme žádnou vlastně jakoby zpětnou vazbu o tom, jestli jste ty inventury, jestli se ty inventury dali dohromady nebo ne. O tom třeba nikdo nic nejde. Mohl teďko pan Veňko něco říct, ten dělal inventury s námi. Teď poslední inventury, které probíhaly, tak já jsem proti ní nic neměl. Byla jediná věc, kterou jsem nenašel. A prokázal jsem to opravdu fyzicky, že jsem byl na čovce. Prokázal jsem to trošku všechno. Ale já nevím na pana Němce, který říká, že tady je spousta věcí, které údajně jsou zbytečné. Ale ta kontrola, ta inventura probíhala v loni v červnu. Což je rok. A vy jste se vlastně k inventurám, jako ke znova udělání inventury dostali až teprve po roce. Takže potom se tady bavíme, že jsou prostě důležité věci, které je potřeba zkontrolovat a nějakým způsobem mít přehled. A vy prostě to tady napadáte, že jsou tam nějaké blbosti, hovadiny, nebo jako zbytečné věci. Je to hodně, je to vlastně... Je to hodně, samozřejmě, že to je hodně. Moment, a prostě není to podložený. Ale nemůžu to rozprávat, pokračujte to. My jsme tím strávili 3,5 dne, to víte, že to za 3 hodiny neuděláte tu kontrolu. Co 3,5 dne? Já sama jsem na to seděla další večer, když jsem to dávala dohromady, ale prostě 3,5 dne jsme chodili po obci a hledali jsme doklady a hledali jsme fyzické věci, které prostě zmizely, neznámo kam. A najednou je všechno v ažuru a nám to umožněné nebylo. No je to trošku zajímavé, tak proč to nepřekontrolovat? Jestli jste to teda kontrolovali kus pokusu, Davidovi věřím, tak prostě, tak je to v pořádku, já s tím nemám problém. Ale my jsme ani nedostali, Davide, my jsme ani nedostali všechny inventurní seznamy. Pan místo starosta v průběhu inventury vytáhl seznam, který my jsme vůbec nedostali k dispozici. A ještě po inventuře nám došlo, že nám ještě další dva chyběly. Takže my jsme dělali inventuru a protože oba jsme to dělali pro mě v životě, tak nám chyběly 3 seznamy. A ještě i tak to bylo prostě v nepořádku. Já jsem měl všechny ty inventurní seznamy, a opravdu jsem do položky zkontroloval. Já si třeba, že už to dělám, víš? K nepochopení, že žádalo se o nějaký výpisy, dostali se tam jiný výpisy a prostě tenhle rok se to ohýralo. A jsou na hrábě a na takovýhle, prostě to, co se do inventur nedává. Jediné, co jsem nenašel, tak bylo nějaký ta kladka, ale to si pak našel dlouže. Která byla v hodnotě asi 2,5 tisíce korun. 17 tonek. Takže na tom jsem nebazíroval, aby si dohledalo. A mě si doklad, že půl milionu je tady kamerový systém, ten jsem měl předem, my jsme to měli k dispozici. Půl milionu kamerový systém, ten si viděl. No, jestli můžu, jako tady neustále, jako to vypadá jako jeden, dva tábory. Co může být jako na slunce jasnějšího než inventura? Tady je soupis, tady je fyzický stav. Odškrtám a je to. Já jsem s tím pomyslel, že to a dokonce se projížděli no účty, výpisy. No ne, ale když oni ty věci nenašli, tak to bylo v nepořádku. Ne, no to není jako, že oni by vám některé věci a to nahrávě. Všechny seznamy jsem měl v ruce já a já jsem si je osobně odškrtal. Tam byly všechny rady a to nic toho, takže to jasně. Podle soupisu inventur.
dobře, ale když se nejsou soupisů, tak je asi To si fakt opravdu nepamatuju. Byste měli vědět, co jste říkala u toho dokumentalizační komise a ta děláme. No. Ale my se tady třeba, dobře, nevadí. A k čemu teda došel ten finanční výbor ohledně těch 200 tisíc na tu čovku, protože to je jejich záležitost, jak to teda je, je to dobře, nebo není to dobře, nebo a čí to je teda záležitost, kdo mi to vysvětlí, zatím je to pane Němče nikdo nevysvětlil. A vy jste předseda, vy jste předseda finančního výboru. Jsem rád, že paní Kantnerová ještě nedokončila řečto, že jste by s tou mohla. Finanční výbor jedná iniciativně, to znamená, že vy svévolně, pane Němec, opravdu, anebo vás zaukolujeme my jako hlavní orgán, vrcholní orgán, to znamená. Iniciativně znamená, že vy, vás to může napadnout, nebo to napadne vašeho člena a přijde za váma a vy to uděláte. Takže ne, že jako nemůžete jednat svévolně, za to teda můžete, můžete. I vy, co vás napadne, můžete projednávat ještě. Mohli byste mi to tedy tohle je takhle hovoří zákon. Mohli byste mi to teda finanční výbor do příštího zasedání zastupitelstva zjistit? Já, já o tom žádám jako zastupitel. Ne, nežádejte, dejte návrh na usnesení a usnesení bez ní, co má udělat finanční výbor. Takhle doslova. Ale to není o usnesení. Je to o usnesení. Já vás žádám. Zastupitelstvo úkoluje. Zastupitelstvo úkoluje. Že se na to jako zastupitelstvo shodne. Dobře, ale tohle to je teda věc, kterou jste nikdo nevysvětlil, takže já zatím zase. Je to v zákoně, že to ohaňte se zákoně, zkuste to rozhodnout. Co ti kdo nevysvětlil? Těch 200 tisíc, nikdo mi nevysvětlil, prostě, kde těch 200 tisíc je deponovaných na tu opravdu. Tak budeme se vlastně do České národní banky se na ně podívat. No asi jo, jestli chceš fyzicky vidět, nebo já. Ne, to byla celková částka 637 tisíc a nebyla nijak nazvaná. To je prostě tam je, formulujte to, dejte návrh na usnesení a pak opravdu musí zastupitelstvo jednat. Nebo starosta, úřad, jako jo, prostě. Čili nehádejme se, nestrácejme čas. Takže já to asi podám teda formu zastupitele, kde teda musíte dostat. Ano, návrh na usnesení, aby se o něm hlasovat. Usnesení tohle nevyřeší. Já podám prostě žádost jako zastupitel a do 30 dnů mi úřad musí odpovědět prostě, kde ta částka je. Máme zkušenosti s těma žádostma. Ale stejně já za to jo. Tady, když se ničeho nedomůžete, tak musíte poslat žádost. Nic jiného vám nezbývá. A vy jste mi nic, pane inženýre, nevysvětlil, takže tak to je. Já víte. No, a my jsme nechali domluvit, pořád tady někdo zkráčá. Já občané tady dali mandát, takže my musíme konat. Mě jste nenechali domluvit, já bych se znovu Zdeni vrátila k těm 3x200, letos už to bude 4x200, tak jestli je to 600 nebo 800, nebudeme se handrkovat, ale já jsem to tady dneska jednou řekla, ty peníze prostě nikde nejsou, to je prostě chyba vedení obce, ne vás, zastupitelů, ale prostě paní starostky a pana místostarosty. Protože vy jste usnesení před těma pár rokama přijali jasný, peníze nikde nejsou, bylo už tady vyjádření, vy to visí na webu, každý si tu 106 na webu, najděte si úřední desku do odpovědi občanů podle zákona 106, tam je napsáno, že peníze, rezerva na ČOV je deponována na fondu Amundi, což je v rozporu s usnesením, který jste přijali k fondu Amundi, čili to byla blbost, to se shodil ze stolu, to bylo uznáno, takže to byla první lež.
Druhá lež, že to bylo na účtu Komerční banky, to jsme taky schodili ze stolu, to byla druhá lež. Teďka se teda tvrdí, že je to na Český národní bance, na Českou národní banku chodí, tak jak jsem vysvětlovala tady občanům už jednou, všechny prostředky, které jim vytahají z mest, z nákupů, z toho, že si pořizují služby, to znamená spotřební daň, DPH, daň z příjmu, tyhle peníze jdou do státního rozpočtu a stát z toho zhruba 10% prostě protlačí přes kraje až do obcí. Ty peníze sem prostě přijdou a posílá je kraj podle toho výběru, to je, tu má pravdu paní starostka, když říká, že ona neví dopředu, to ona opravdu vědět nemůže, protože to neví nikdo. Podle toho, jak lidi nakupují, spotřebovávají, jak si vydělávají, přijdou peníze obci. To je těch zhruba 5-5,5 milionů, co sem každý rok přes tu Českou národní banku přijde. A ty peníze se prostě postupně převádějí na účet Komerční banky, kde ho paní starostka rozpouští. Takže to, ty peníze nechodí na účet České národní banky, chodí rovnou na účet Komerční banky. Dobře, tak už to změnilo, ale dřív to tak bylo. Nebylo. Takže, no bylo. Česká národní banka vznikla jako taková, byla založena pro platby státu, nikoli pro podnikatele, protože žádný podnikatel nemá účet u České národní banky a u České národní banky se platí jako státu. Ale nechte mě domluvit, co pořád máte, já... Když ve školíte, vysvětlujete funkci České národní banky a všechny věcí, v podstatě to není účel tohle sezení. Už tady sedíme 3,5 hodiny, tak věci. Ale vy jste předseda finančního výboru a nic jste nevysvětlil, tak já jsem ráda... No, tak to mě neukuluje paní Kantnerová, ale ukuluje zastupitelstvo. Takže já, když se to od vás nerozumím, tak jsem ráda, že se to vůbec od někoho dozvím. Já mám doktorát, já se teda nerada chlubím, ale jestli vám to pomůže, tak opravdu, a téměř 40 let, no tak by se to asi nepočte, že jste podnikatel, jak se chováte, jo. Ty vaše, jak jste tady nazval, že zákony jsou jenom technikálie, kterými my se nebudeme řídit, protože my si to tady budeme dělat, jak chceme, tak to je teda ohromný prostě vaše krédo, úžasný, opravdu se vám hrozně povedlo, opravdu úžasný. Takže já bych ráda pokračovala, protože se tady kontrola dřív nedělala, pane inženýre, tady se prostě dělalo to, co děláte vy, že vám někdo předloží účet a vy ho odsouhlasíte, takže veškerý finanční výbory předtím kontrolovali ala, ano, schvalujeme, 250 tisíc se naléje na asfalt na hřiště a bylo prostě schváleno, tohle dělali finanční výbory, to je kontrola, schválení, že se vynaloží 250 tisíc, takže to je jenom ty kontrole, kontrola prostě je odsouva kontrolovat ti, a v případě financí, tedy financí, a v tom případě jde o faktury a jde o bankovní výpisy. Jo, takže samozřejmě je to pracný, proto já říkám, my jsme na tom strávili loni 3,5 dne, vy si na tom strávíte, kolik budete chtít, podle vás. Ale ráda bych vás upozornila na další nedostatek. Zase v účetnictví obce v pokladně konkrétně najdete doklady, kde se nakupuje na rukou psané paragony čistící prostředky v Kinčperku. Nevím, proč jenom v Kinčperku, když paní starostka téměř den jezdí do Chebu, jak je vidět z její knihy jíst. A jsme u toho. To snad ne. Jak to, že jsou rukou psaný? To je na 15. Já už jsem to psala. My to máme ve správě našeho finančního výboru a do dneška s tím nikdo nic nedělal, proto vás na to upozorňuji, že máte na co navázat. 15 jar měsíčně, já nevím, jestli existuje soutěž o nejčistší obec, ale prostě z těch peněz to vyplývá, takže tam 15 jar měsíčně čistící prostředky na paragonu. Kdyby se nakupovali někde v nějakém řetězci, tak tam vyběhne, co se za ty peníze ročně nakoupilo. Paní Kantnerová, zapomněla jste doplnit, že u toho rukou psaného dokladu je vždycky i doklad z pokladny. Neviděla jsem, nebyl mi předložen. Takže jestli ho máte, můžete předložit a může se to tím pádem schodit ze stolu. Pak tady jsou spousty nákupů zeleně, kterou nedohledáte, takže já vám dám jenom jeden úkol, a kdybyste se chtěli někdo podívat, květináč za 1458 korun, kde je. A pak bych ještě se dotázala, protože paní starostka jako řádný hospodář 3 měsíce tady si zastaví pošta a bere si elektřinu z obce. Jakým způsobem je tohle pořešeno? To je spíš pro kontrolní výbor. Kdo platí tu elektřinu, kterou odebírá pošta? Já vím, že to není o nějakých velkých penězích, ale trvá to 3 měsíce. Takže já předpokládám. Řekněte mi, který. Za 3 měsíce jsem kromě vás, kromě paní Kajkovní, když jdeme kouřit, že se tam s paní vybavuje, jsem tam neviděla ještě nikoho, kdo by si přišel řešit jakoukoliv službu. Já jsem ji neviděla. Ale za to asi neplatíme, ne? Za tuhle tu službu. Ne, já nemluvím o ty službě, já mluvím o spotřebovanou elektřinu. Ano, o tu elektřinu mi jde. Tak to nevím, teda, co vám tady na to mám říct, ale to je hodně nízký.
pokud teda je mobilní pošta služba pro občany, tak... My jsme si ji vyžádali tu službu jako obec. Byla nám nabídnuta. A my jsme... Jezdí to do všech obcí, kde není poštovní úřad. Ano. A já vás teda upozorňuji, a vy to musíte, no vy tady většině nejste, takže vy to nevíte, ale paní Kajlová by vás mohla upozornit na to, že tam opravdu nikdo nechodí a naopak se mě lidi ptali, byla zrušená pošta v Nebanicích, co to tady pořád stojí, proč to tady stojí, ty lidi to nevyužívají, opravdu to nevyužívají. Teď to musíte vidět a pokud to vidět nechcete, tak to je věc další, ale opravdu tu službu, já bych nebyla proti, kdyby, já vím, že spousta lidí hovuje proti rušení pošt, protože je potřebuju, ale tady se lidi tak zlíkají na Nebanice a chyb, že prostě nějaká pošta je tady nezajímá. Myslíte, to broše, že se budete jezdit na poštu? V pracovní době, když je to zkuste bavíme o tom, jako proč je tu mobilní pošta, když jako je funkční v Nebanicí. Protože ne spousta lidí má auto, nebo ty starici tam nedojdou. Každý den dopoledne, buď od 11 do 12, nebo od 12 do 1, takhle kolem odběra. A ona teďka jezdí každou chvíli jinak, takže ona je to vůbec otázka, ona někdy přijede 10 a někdy, takže i ty lidi, kteří jako ten čas kvělí, že to někdy. To můžete... Mají už určený čas, kdy tady ta mobilní pošta máte. Já jsem si spíš lepší, že zrušili Nebanice. Subý týden je to taky jinak. Právě počala Nebanice, že se na mě jenom chodili do zepovní. Znáčíš, ale to bylo zavřeno pro nemoc technický a to věc. A nebo když to jdou všechnou, ale nemáš to tam. A nebo když řekli, že to sice máte firmu, ale to máme na to nechci. Na vždycky firmu. Kvůli je vhodný, že se tam byli. Není větší, není větší. Ne, a tak bych teda měla poslední, ať už to skončíme, tady v pondělí celý den v úředních hodinách bylo zavřeno. Na webových stránkách obce nebylo vyvěšeno nic, na úřední desce před obcí nebylo vyvěšeno nic. Chtěla bych se zeptat, chápu, že jste si chtěli vybrat asi náhradní volno za ten den rodiny, to naprosto chápu, ale proč se to nevyvěsilo, aby o tom lidi věděli? Bylo to vyvěšené. Nebylo. Bylo to na webu, bylo to na Facebooku, bylo to vyvěšené. Protože jestli s tím neumíte pracovat, je mi líto, ale bylo to tam vyvěšené. Bylo to i na dveřích. Na dveřích byla jakási žlutá cedulka, ale tak malý písmem, že se to nedalo přečíst. No nic, no takže dobře, já si myslím, že od toho, aby tady někdo zastupoval, je to slovo místo starosta, takže já chápu, že jste si vzali volno s paní Kajdlovou a tak dále, ale proč nezastupoval pan místo starosta, který je tady? Bylo hodně dětí. Já jsem přiznal, že bylo. 60 dětí bylo. A kolik máme dětí v obci? 48. No, že se nezeptáte v Nebanicích, kolik mají dětí v Nebanicích, když jim chodí na dětský den miliony dětí. Dělejte pro děti, ne? Já jsem se jenom pardon ještě zeptala, co to je za akci, ten memoriál toho Miroslava Kostky. Fotbalisti pořádají. A který? Pořád registrovaný. A tu jsme se o tom mluvili, že to tady jsou pořád registrovaný, ač tady nehrajou, ale pořád mají registraci pod obrovou. A jako financujeme to, ne? A to jsou cizí lidi. To nefinancujeme. My dáváme jenom příspěvky maximálně. My poskytujeme bezplatně vlastně hřiště, myslím, to zde. A co se stalo s memoriálem pana Pečinky? To je tam dřív, ne? No, Housara bývá, ne? Vladimíra Pečinky byl vždycky pohádný. Pečinky asi ne. Pečinky ne. Housar. Pečinky ne. Takže jestli se ještě může zeptat, my vládě pronajímáme hřiště teda. A to občerstvení jako si zajišťují sami. To si zajišťují sami. A jsou to nějaký, když dostanou nějakou dotaci. To třeba pan Němec. Jo. Taky, jeden z nich. No, se ani nebudu běhat. To stačí se zúčastnit, ono jako kolik přijde lidí, jako taky a to. Už jsou to chlapi opravdu 70, některým je i víc, některý ní. Snaží se tam dostat i třeba mladší jakoby, a tohle, aby tam s nima běhali, aby to nějakým způsobem to, ale je to takový, jako, tak aspoň se sejdou prostě a to nějaká jo, smrata. Jo, já jenom, že jsem si říkala, že tady tělo formu jednotu žádnou nemáme, tak no, ale fakt máme, já jsem to taky nevěděl ještě, nebo ne, to nedáme, ale jako další dům, že to funguje ten spatek, ale jenom vlastně jakoby, dá se říct už jenom nějak formálně. Času se jdou. Ale žádný Před košatou Petrem, jeho železnictví, slávu od
který dělal asi větší, tak ty fotbalisti tam dělali možná poslali do hrahu po republice nic než cokoliv jiný. No, to bylo to. Ale jako historie už. Úspěšný, no. Ale to škoda, to a já bych měla ještě poslední prozbu, protože nás, nejenom mě, ale i ostatní naše opoziční členy oslovili občané, že jsem velice líbil ten záběr kamery z minulého zastupitelstva, protože samozřejmě to nemůžeme platit do nekonečna, tak bych chtěla požádat obec, aby tuhle režii a to ty přenosy ze zastupitelstv, aby převzala sama. Cena za jeden přenos v případě tedy tohohle profesionálního přenosu je 3000 korun, to znamená nějakých 30 000 ročně. Samozřejmě můžete to pořídit i jinak, to znamená pořídíte kameru, budete třeba to snímat sami, ale prostě my bychom chtěli v této tradici, my občané od Ravska pokračovat. Takže se ptám, jak tedy se k tomu postavíte. Já si to třeba rozmyslím. Teď vám je odpověď. Dobře, v tom případě vám předávám petici s podpisy 40 občanů, kteří teda více jak 40, kteří teda s tím souhlasí. Žádáme, aby přenosy byly zveřejňovaný, aby na webových stránkách byla vždycky adresa, kde je přenos ze zastupitelstva přenášen, aby bylo archivován ten každý alespoň 5 let. A aby prostě to zařídila obec. Je to, myslím si, docela velký počet toho, že u vole bylo asi 100 lidí, takže myslím si, že těch přes 40 lidí, kteří to podepsali, že by se to mělo brát s velkou vážností a nemělo by se to rozmýšlet. Já bych chtěla, aby se to tady rozhodlo ještě dneska, aby už příští zastupitelstvo bylo teda vyřešeno, jak se to udělá. Nebylo to v programu jednání za prvé teda. To já vím. A my si teda v diskuzi budeme usnášet, dělat nějaký usnášení. Myslím, že to není problém se spolupráci. Musíš to zařadit jako bod. No, musím zaregistrovat tu petici hlavně. A to taky. Takže jako to, určitě dneska to nebude. Dobře, takže na příště dáte závahnou odpověď. Já se domnívám, že při 40 podpisech, že tady je opravdu jako každý, kdo teda to smýšlí dobře a chce pomáhat spoluobčanům, že by to odmítnout neměl, takže by to neměl být ten velký problém. Já vám to teď nepotvrdím, já tam potřebuji dát číslo jednací, tak to přineste prosím v pondělí. Dobře. Takže tím bych asi považovala diskuzi za uzavřenou. Pondělí, zítra, pátek, tady zítra nejsem. Já ještě jsem teda chtěla upozornit na to, že pořád nemáme rozhodnutí, protože už je nové zastupitelstvo a je černé, tak bychom měli schválit věci, které schválení nemáme, a to užívání obecního vozidla tady pro soukromý účely paní starostkou, tak to bychom měli připravit na příště. Já si myslím, že to už jsme dělali, ne? Ne. Nový zastupitelstvo, ne? Nebo nový zastupitelstvo bude rušit usnesení předešlých zastupitelů, nebo jak je to myšleno? No nerozumím ti, teď je prostě nový zastupitelstvo, ano. Jsou tady úplně noví lidi a prostě tím, když se zvolí nový zastupitelstvo, tak se musí tyhle ty věci schválit znovu. Nemusí, nemusí. Můžete dát návrh, aby se to znovu jako ověří, aby je tam next inflace, aby to dražší. To podle mě nevím. Jako tehdy ti to schválilo, že stávající zastupitelstvo, teď je tady zastupitelstvo jiný, úplně jiný lidi. A ještě v průběhu se jako ty lidi mění, takže to prostě paní Pastyříková už tady není, pan Kareš tady není, pan Němec je tady nově, pan Venko je tady nově, přesně. Nedejte to jako návrh do příštího programu na usnesení. Určitě. To fakt je jako procedurálně nejjednodušší, když se o tom přetlačovat tady a přesvědčovat se. Řekněte, co je důležité, co si říkáte, že je důležitý, jo, a pak tady odhlasujem to. Já to jenom konstatuju, protože spoustu třeba bodů projednání jsem dávala, nakonec nebyly zařazeny. Tak já bych ráda, aby se to příště neopakovalo, protože jako víte, že zase je to výklad ministerstva vnitra, že se zařadit musí vždycky. Samozřejmě o tom programu se potom hlasuje, ale vždycky ty moje návrhy by tam měly být. Zařazení tam jsou a odhlasování by to musí být.
No, nejsou právě. No, ale to už jako zařazení tam... Ano, ale o tom já nemluvím, já mluvím o to prostě, že ty body se tam nezařadí. Ne, když že tam nejsou na tom programu vůbec. Ne, když tam budou, jako to, pak se mluví to, a i to, že budou zařazení, do toho ty to zažádáš dřív, zařadí se, tak stejně se schvaluje ten program a to místo. A tam se může... Tam no, se, ano, ale na tom jsme se shodli, to jasný, já říkám. No, a tam se, ale tam se může k tomu třeba, že někdy ty body se z toho vyřadí. Jo, ale to já vím. Takže jako... Ti to říkám, je vůbec na program jednání. Říkám jako zařadit, ano, schválit se nemusí. Ano, ano, tak. To já říkám, no. Já nic jiného neříkám. Tak i 19.46 ukončuju diskuzi a zasedání zastupitelstva. Děkuji.